to asi běží, já se učešu. Tak, jdeme na ně? No, tak jo, tak vlastně jdeme na to. To je vůbec vlastně první epizoda, kde jsme v podstatě v německém regionu. No, téměř. Jdeme na ně? Jdeme na to. Přátelé, krásný dobrý den, vítám vás u další epizody Jízdy s úspěšnými. Vzhledem k tomu, kde jsme, by se dal říct klidně už možná i guten Tag, protože jsme v Českých Budějovicích a tady vím, že dřív bylo velké německy mluvící osazenstvo. Mým dnešním hostem je pan Čížek. Pane Čížku, dobrý den. Dobrý den. Pan Čížek je můj obchodní partner a dneska tady sedí kvůli tomu, že jsme se po cestě bavili na takové dost zajímavé téma, na téma vnitřní rozhodnutí a hlavně, že jsme po krátké době spolupráce spolu prolomili takový dost zajímavý rekord, že jsme vlastně po pár měsících z práce spolu už přebírali firmní auto, že? Ano, ano. A vlastně jsme se domluvili na tom rozhovoru, kdy to teda spolu jako oslavíme, tak už dobývá další metu, takže jsem řekl, že to musíme teď spáchat společně. Jsme teď v Českých Budějovicích a já se chci pana Čížka trošku takhle pozeptat kvůli sobě, ale hlavně vyspovídat kvůli vám, protože má dost zajímavý životní příběh. Pane Čížku, já o vás vím, že jste 25 let dělal obchod a ano. Původně, ale jste kuchař, že? Původně jsem kuchař, do dneška mě jako baví vařit, ale baví mě vařit doma, aby mi za to nikdo neplatil, protože vždycky mi za to dávali hodně peněz. A takovej, že jsem teda se pomalu ani nemohl uživit, tak proto jsem se rozhodl dělat obchod. A je to taky řemeslo? Je to řemeslo, je to super řemeslo, protože si člověk i pochutná, že jo, lidi mají radost, ale na uživení to prostě moc nebylo. A když vidím dneska moje kamarády, spolužáky, tak jsou prostě, dá se říct, docela vyčerpaný a zestárli až tak, až jako se divím a jsem rád, že jsem se tomu potom nevěnoval. My totiž s panem Čížkem oslovíme už docela dlouhou dobu, že? Určitě, no. Já jsem, protože jsem se chtěl vždycky vzdělávat a vím, že učit se od lidí, kteří jsou úspěšnější než já, je velice důležitý, no tak jak nejsou žádný náhody, že jo, tak jsem našel video pana Šetka na YouTube a začal jsem ho sledovat a od teďka je to asi rok a půl zpátky, co jsem prvně začal sledovat a pak už jsem to sledoval pravidelně a docela mi to pomáhalo. Totiž my jsme s panem Čížkem jsme viděli o nějakou dobu, já jsem ho evidoval, protože vím, že je z jižních Čech a mě tam občas nějaké pracovní cesty vždycky zavedly. Ale my jsme se před tímto rozhovorem bavili vlastně, jak, co nás vlastně dalo dohromady, tak jsem se dost nasmál, protože vím, že pan Čížek má zajímavé okolnosti v tom, že vyzkoušel si zaměstnání, vyzkoušel si klasický obchod, vyzkoušel si podnikání, vyzkoušel si sítivý marketing, takže má ze svého pohledu i vzhledem k věku a zkušenostem dost zajímavý pohled na některé věci. Pane Čížku, jak vlastně se stalo, že jsme k sobě přišli, protože pan Čížek začal spolupracovat se mnou na den mých narozenin. To byl takový dáreček v podstatě. Ano, já dáreček jsem, to už je o mě známo. Ale já jsem podnikal vlastně, obchodoval jsem 23 let s jednou firmou a vždycky jsem chtěl, aby mý obchodní partneři vlastně si mohli vydělávat peníze taky, protože život je přeci jenom o čase, o penězích a o tom využití, o té kvalitě života. To já jsem vždycky chtěl svým známým a kamarádům vlastně umožnit. No a s tou firmou, protože jsem jí měl rád, přišlo mi to jako dobrý nápad, takže jsem s ní spolupracoval takhle dlouho, ale tak jako ve vztazích vlastně, když zjistíte, že ten vztah přestává fungovat, tak ono to funguje úplně stejně i vlastně v obchodě, tak začalo postupně docházet k tomu, že jsem zjistil, že nemůžu dál růst, že prostě mi to neumožňuje vlastně pokračoval jsem v obchodě tak, abych dokázal těm lidem pomoct. Takže jsem získal takový pocit, jakože všechno bude super, když budu na sobě hodně pracovat, když budu prostě já to zvládnu, tvrdej, to, přesně tak. Já jsem fakt se snažil, učil jsem se, že jo, knížky, videa, prostě všechno možný. A byl jsem v tom poměrně vytrvalej a neústupnej. Nicméně ty výsledky pořád nepřicházely, protože ono to mělo, z dnešního pohledu už to vím, že to mělo nějaký důvod. A ty důsledky mě dovedly k tomu, že nakonec prostě jsem jednoho dne seděl v autě a vzal jsem ten telefon prostě a napsal jsem panu Šetkovi. Jak se to vlastně stalo?
že jste se rozhodli, jak mě skontaktovat? No, to bylo taky zajímavý, protože tak, jak jsem to dlouho sledoval, ty videa, tak to fakt jako všechno to bylo super, byl jsem nadšený. Říkám, je to skvělý chlap, umí to, je to profík. A pak jsem viděl video, které se jmenuje jízdu ranní rychlovku. A jmenovalo se to poměřování pindíků nebo něco takového. Poměřování pindíků a hrdinství. Ano. A já jsem to video sledoval a najednou vlastně tam padla věta, jinak doporučuji to video si zkouknout, protože je opravdu dobrý, tak tam padla věta nebo slovo hrdina blb. Protože ta osoba, se kterou pan Šedek mluvil, vlastně tak na tom byla obdobně jako já, až jsem si říkal, ty bláho, nemluví on o mně, jako. Že a pak říkám, že on to ví. Jak já jsem, jo, přesně, no. A ten člověk prostě vytrvale tvrdil, že to sám zvládne, že když bude hodně pracovat a bude se hodně snažit, takže to prostě všechno půjde. A já jsem si uvědomil, že vlastně dělám to samý. A když tam padlo to slovo hrdina blb, tak jsem zůstal sedět, bylo to pár vteřin, ale prostě zůstal jsem úplně sedět jako přibitej a říkám si, ty jsi hrdina blb. Teď ty prostě děláš úplně to samý s úplně stejným výsledkem. A to byl okamžik vlastně, kdy došlo tomu vnitřnímu rozhodnutí, protože to jsou rozhodnutí různý. Rozhodujete se takový to jako tak jo, tak já to udělám jako a podobně. Ano. A potom dochází k tomu, že člověk dělá to vnitřní rozhodnutí, kdy vás pak už nedokáže nic zastavit. A to pro mě přišlo vlastně v tom okamžiku toho uvědomění si toho hrdiny blba, který umírá sám prostě někde na pasece v lese, chudej v roztrhaných šatech prostě. A to jsem řekl, že nechci, protože přeci jenom už mi není 35 let a mám rád úspěch, zažil jsem si jak úspěšní roky, tak neúspěšní roky prostě a vím, že s penězma se žije daleko líp než bez nich. Takže tam vlastně došlo k tomu skutečnému zlomu životnímu, kdy jsem se rozhodnul, že takhle už dál nechci, pardon, že takhle už dál nechci a že prostě potřebuju najít firmu, se kterou budu moct spolupracovat a kde prostě ta šance a ta naděje, že se dostanu k tomu úspěchu, bude. Já se musím přiznat, že mě to zaskočilo, nebo nezaskočilo, ale jako příjemně překvapilo, že člověk dokáže po 25 letech skoro říct, hele, tak to, protože věřím tomu, že většina lidí radši zůstane, kde nic není, v nějaké situaci, prostě, která se zdá beznadějná, ale řekne, už to dělám tak dlouho, tak já to dobuju, já to dokážu. A pro mě tímhle pan Čížek jako obrovský vyrostl, že prostě dokázal udělat nějaké rozhodnutí. A já bych to trošku možná ještě doplnil. To hrdina blb, totiž to je pojem, který mám z jedné velmi zajímavé nahrávky. Předtím bych chtěl poslat takové, jako je to audiokniha do auta, na téma mentalita, určitý jako věci, které lidi blokují v tom, aby byli úspěšní, tak mě napište do komentáře slovo nahrávka, vám ji pošlu. Je to vlastně audio verze jedné knížky zajímavé. Takže bych chtěl knížku o tomhle, o těchto věcech, jako je hrdina blb a podobně, aby člověk uměl s mentalitou pracovat, tak napište do komentáře nahrávka nebo audio kniha, vám to pošlu potom. Pardon. Tak, jo. A teď já, jo? Jo. Teď já, no a tak ona ta změna někdy bolí. Člověk se musí připravit na to, že to nebude úplně pohodlný. A je pravda, že mi to trvalo dlouho vlastně, než jsem se k tomu rozhodnutí dostal, i když to k tomu vlastně všechno spělo. Ale v podstatě to pro mě s tím, co chci v životě dokázat, kam se chci dostat, tak to pro mě byla v podstatě nutnost. A tak jsem řekl, že prostě radši snesu nepohodlí a budu muset prostě začít od nuly. Nicméně věděl jsem po těch letech, po těch zkušenostech, co si vybírám a koho si vybírám, protože to bylo vědomý rozhodnutí potom. No a vůbec toho nelituju, protože ty výsledky vlastně a to, jak to všechno potom běželo, tak mě právě čím dál tím víc přesvědčovali o tom, že jsem to rozhodnutí udělal správný. A je tam věc vlastně, kdy každý člověk si žije v takové osobní bublině, kde se neustále pohybuje a říká se tomu zóna pohodlí. No a tam dochází k tomu, že ty lidi v tom dost často usnou
a mentálně prostě jakoby uhynou a zůstávají v tom svým prostoru, kde teda jim nic nehrozí, ale taky jim tam nic nepřijde. Ono to zase tak hrozný není, to se vlastně dá vydržet, mně už to stačí. A člověk se vlastně ukolíbá v tom jako často zoufalství tím, že je lepší tohle než nic. Jo, toto zoufalství, přesně ta věta, mně už to stačí, to je odevzdání se osudu. Mentalita obětí v podstatě. A vlastně ten člověk skončí se svýma snama, s tím, co kdy kde chtěl, tak to všechno nechává být prostě a zůstává úplně na této úrovni toho přežívání. A já si myslím, že to je život, který teda je spíš jako peklo, než aby to člověku něco přinášelo, protože ty lidi úplně ztratí cestu, úplně ztratí jakoby smysl života. A já, když si představím, jak vlastně fungujou, tak mi to přijde fakt jako líto těch lidí, protože oni přestanou žít, oni přežívají ze dne na den, oni se jdou vyspat a ráno musí znova stávat a vlastně nemají ani proč, protože jim to stačí. A to je poměrně těžké. A já to i to no vlastně takové lidí. To prostě má, to taky pořádku, že jo? Jo. Paníčku, můžu se vás zeptat, vlastně vy jste udělal dostat dost zásadní změnu, že vlastně doteď jste byl na všechno sám v podstatě, a jednou jste přišel do našeho týmu. Jaké třeba i bylo pro vás takové nějaké jako přepnutí, protože možná to není přátelé moc znát, jo, ale my mezi panem Čížkem máme nový drobný věkový rozdíl a samozřejmě ne názorami, ale vlastně mezi sebou, pan Čížek je plus minus ročník mýho táty, máme mezi sebou skoro 30 let. Jaké bylo pro vás vlastně tak jako přeorientování se, vlastně vemte si, většina lidí už nějak v vašem věku řekne, já už to nějak doklepu, já to zvládnu, a nevím, jste vzal tu sílu a vlastně řekl, OK, tak jako ještě něco si chci splnit. Jaký to bylo vlastně přeorientovat se na jako ten, neříkám mladší, a ten modernější styl obchodu, protože vlastně vy děláte obchod tak dlouho v podstatě, jak já žiju. No jo. Bez pár klubů. To jo. No takhle. Ono to nebylo zase až tak těžký, ale to souvisí právě s tím vnitřním rozhodnutím, jo. Protože to vnitřní rozhodnutí dává člověku sílu prostě překonávat ty překážky, které tam samozřejmě na začátku vždycky jsou. To je jedna věc. A druhá věc je sponzor. V tomhle obchodě prostě bez sponzora nebo se špatným sponzorem prostě se dá velmi těžko uspět a je to velice náročný jak na psychiku, tak na všechno ostatní. Následují lidi, kteří třeba neznají úplně svůj marketing, protože ten sponzor není ten, co všechno platí, ale jo. Ale váš vlastně parťák v biznise, protože samozřejmě není to jenom o firmě, to je o tom, s jakým týmem člověk dělá. Je to člověk, který vás vlastně dotuje informacema, energií a tím vším, co potřebujete k tomu, abyste vlastně v tom životě mohli být úspěšní. A teď to nemusí být zrovna i jenom jako přímo k obchodu, ale v podstatě k čemukoliv, co se týká života. A tak jako mentor v podstatě. Ano, a to je obrovská pomoc, která prostě se nedá ničím nahradit. Můžete jezdit na semináře, na školení, to všechno je dobrý. Ale jakmile nemáte vlastně se na koho obrátit, nemáte se koho optat prostě a necítíte tu podporu, tak je to hodně těžký. No. A to zvládají fakt už potom jenom velice silní jedinci a těch je teda opravdu málo. No. Víte, já musím říct, pane Špičku, klobouk dolů, jsme tady u toho, protože málo kdo ve vašem věku přes ego jako chlap zvládne, že mu v uvozovkách mentora dělá někdo o dvě generace mladší. Je to možný, no, ale já tohle to takhle neberu, protože já znám lidi, kteří jsou vyššího věku a pořád jsou vlastně mentálně mladí a zrovna tak znám mladí lidi, kteří už dávno zestárli a patří do důchodu. Jo. Takže to takhle se to asi nedá úplně říct, když někomu se to může zdát, ale důležitý je, co má člověk v hlavě a v srdci. A to je naprosto zásadní věc a proto já jsem ani neměl nějaký velký strach se udělat tu změnu vlastně, protože jsem věděl, že to chci udělat a že to dokážu. A věděl jsem, že se budu mít vždycky na koho obrátit, protože pan Šedek je prostě profík. Přestože je to mladý kluk, tak je to prostě profík. No. Samozřejmě, já vám pak dám ten úplatek, jak jsme se dohodli. Jo. Kdybych se měl zeptat, vlastně vy jste po krátké době vybudoval velmi rychle tým. Kolik lidí tam jsou, řekl bych, i dost jiná mentalita, než jste možná předtím byl zvyklý pracovat. No. Co je třeba pro vás takový jako fígl, kdybyste měl někomu poradit, kdo by třeba chtěl být úspěšný v obchodě, vést úspěšný tým, že ten člověk třeba dlouho je solista a najednou z ničeho nic přepne a najednou vede tým. Jak se to stane? Co je váš recept, pane Čížku? No, ono to není úplně tak jednoznačný na tu odpověď, ale
pokud chcete vybudovat tým, musíte se pohybovat mezi lidma, kteří chtějí v životě něco víc, než jenom to, aby odešli z práce a seděli potom doma s párkem a s pivem někde u nějakého seriálu zajímavého. Takže to je asi úplně první věc. A já, protože jsem tým už předtím měl, takže to nebylo pro mě zas až tak těžký. A pro toho, kdo si chce vybudovat jakýkoliv tým, tak je nesmírně důležitý mít možnost obrátit se na člověka, který vám dokáže jako kvalifikovaně poradit. Protože to je nesmírně důležitý. Můžete mít jakýkoliv nadšení, ale potřebujete vědět, jak to máte udělat. A to vám poradí jenom někdo, kdo má praxi a kdo se v tom neustále pohybuje. Protože teoretiků, těch je tady prostě pytle. Můžete jezdit na koučování a na všechny tyhle ty věci, ale zkuste si zjistit, jestli ten člověk má praxi. Co vlastně za ním stojí, jaký výsledky tam jsou, protože říkat se může, co chce, ale fakta jsou jasný. Prostě výsledky jsou buď vidět, anebo vidět nejsou. Víte, já se setkávám s lidmi, kteří třeba mají dobré schopnosti, jsou dobře nastavení v hlavě a jsou ale v biznise nebo ve situaci, která vlastně nikam nevede. A oni se často obvinují, že já proto dělám málo, musím víc pracovat tohle. A já tady často mám na různých konzultacích nebo i poznám a já říkám, víte, on není problém ve vás. Vy jenom nemáte vedení, jsem na to prostě úplně sám. A ty lidi jako mi koukají, jaký vedení, jaký co. A tady totiž ty lidi často uplatňují takové pravidlo, že se člověk chybama učí. No jako když budu dost pracovat, tak jako mě to naučí vlastně, co je potřeba. A já si přátelé myslím, že tohle je úplný nesmysl, protože když to převedu třeba do sportu, když hrajete fotbal, střílíte balón prostě na branku a vy se vůbec netrefíte, nebo ten balón tam nedoletí, vy pokud nemáte někoho, kdo řekne, hele, více rozběhni, nebo ten balón si dej trošku blíž, nebo víc to naměř dolů, ano. Když nemáte někoho, kdo vám trošku jako srovná to hledí, jo, tak pan Čížek mimo to, že je obchodník a podnikatel, tak ještě se zabývá hodně rekonstrukci bytem a podobně, takže hledí je pro nás dobré téma. Ano. Když máte někoho, kdo vám prostě srovná trošku ten zaměřovač, aby vám řekl, hele, tohle trošku si stoupni, tam se opři, tak budete dělat furt stejné chyby dokola. A já si myslím, že člověk, pokud tu chybu dělá, tak na ní sám nepřijde. Já to vidím často u mé ženy, ona je učitelka matematiky a vidět co, ona jedna věc je tu chybu v tom příkladu udělat, ale najít ty po sobě, málo dokáže najít po sobě chybu v tom, že on vlastně, když ho spočítá, mu to připadá dobrý. A málo dokáže najít sám u sebe v tom příkladu tu početní chybu. A někdy je najít chybu daleko těžší i pro cizího člověka, než tu chybu udělat. A ono proto já říkám, že někdy je vedení lidí spíš na úrovni pomoc vokařiny, než nějaká jako sofistikovaná manažerská práce. Protože i mnoho lidí nevědomky má nějaké třeba zvláštní, řekl bych, ne přímo bloky, ale nějaké zvláštní návyky, které, když se člověk na to podívá z vrchu, tak je evidentní, že to je destruktivní návyk. A ten člověk, když tam prostě je, když tu jámu kope, tak mu to nepřijde vůbec. A když bych měl, pane Čížku, vás takhle trošku ještě požádat, když by dneska někdo začínal a řekl, já už taky nechci být hrdina, co bylo v té nahrávce, ano. Co byste jim poradil jako nějaké třeba dvě, tři věci, které by mohly pomoct vlastně změnit tu mentalitu a dát ten nový oheň, ten nový plyn, že mnoho lidí vím, že je v situaci, že jsou prostě unavení z toho, co dělají a nevidí východisko. No, tam právě musí člověk najít v sobě tu vnitřní sílu udělat to rozhodnutí a k tomu pomáhá prostě stanovit si třeba nějaký cíl. Nemusí být zrovna veliký, ale prostě začít tím, že si stanovím, co bych chtěl dosáhnout v nějakým určitým časovým úseku. Tak to vymezit časově rozhodně. Ano, určitě. Protože když si řeknu, že pojedu do Prahy a nedám si tam kdy, tak tam asi nedojedu. Že? Takže tohle to je velice důležitý a pak prostě ono to fakt není jednoduchý, jo? Tam prostě je to otázka práce sama se sebou a musíte chtít. Když ten člověk prostě chce, tak si dokáže prostě v sobě najít tu energii, která ho posune dopředu. A to je velice důležitý. Tam to vnitřní chtění, to vnitřní rozhodování, to všechno, co je u vás vevnitř, tak to prostě potřebujete probudit. A chci říct jednu věc, já jsem vlastně v tom, že se sám so sebe můžu zlepšit tím, že budu prostě studovat a snažit se víc a podobně, jak já jsem si tohleto dělal, vlastně užil jsem si to 3 roky, takže vím, že to byly vlastně 3 roky, které byly téměř jako ztracený, protože jsem
kdybych to rozhodnutí udělal dřív, tak bych byl asi někde jinde, ale kdyby byly někde ryby, že jo, tak by tam nemuseli být rybáři. Takže tohleto je věc, kdy každému, kdo se nachází v takovéhle situaci, doporučuju vřele začít hledat člověka, který bude schopný mu poradit a odhalit ty chyby, protože je pravda, že ty chyby, dokud jsem se s panem Šetkem nezačal víc jako stýkat, tak prostě se mi nedokázal odhalit. Až potom vlastně, když jsme to spolu probírali, tak já jsem si pořád myslel, jako, že to bude dobrý a že akorát je chyba ve mně. No a ono to prostě nebylo úplně tak pravda. Je tam víc faktorů vždycky, no? No jasně, jasně. Víte, ono hlavně někoho něco naučí nebo někoho někam posunout. Není prostě o nějaké schůzce, jeden na hodinu, na dvě hodiny, prostě to je hrozně dlouhém procesu, protože si myslím, že dneska tolik třeba lidí moc nemá rád práci s lidmi, protože to je prostě o trpělivosti, o vytrvalosti. A tak, no. Ale zase práce s lidma je, ve chvíli, kdy se to naučíte, tak s těma lidma komunikovat, tak je to super, jo. To je úžasná práce. Jo, je to paráda, mě vlastně tohle to všechno baví velice. A to se představte, že jsem vlastně byl v situaci, když jsem byl mladší, že jsem se styděl někoho zeptat, kolik je hodin, když jsem neměl hodinky, jo. Pro mě představa, že bych promluvil na někoho cizího, se rovnala téměř nějakému kolapsu, jo. Takže toho se vlastně nemusíte bát, protože většinou tohohle toho má člověk jenom v hlavě. A ve chvíli, kdy jste milí a usmíváte se na lidi, tak prostě ty lidi vám to vrátí zpátky. Ne všichni teda samozřejmě, ale to už většinou poznáte, jestli z takového člověka vůbec oslovit. A tak někdo je, ale tak když se o tom mluví, já jsem rád, že to říkáte, protože když by někdo před 6 lety, když jsem začínal s podnikáním, řekl: Jirko, budeš jednou mluvit na lidi, já bych to nešel dělat. Mě totiž možná trošku dobře na mě šli, že mi tvrdili: Jirko, ale neboj se, budeš mluvit vždycky jenom na jednoho z lidma, který znáš, zbytek, takový ty školní a tohle, to všechno s tím to budeme dělat my. Tak já říkám, dobře, takže mi takhle, neříkám, trošku ukecali, ale prostě viděli, že když mi nastaví tu realitu moc vysoko, že si prostě leknu. A taková otázka na tělo. Měl jste někdy třeba vnitřně nějakou pochybnost, řekl se sakra, udělal jsem jako něco dobře nebo špatně, protože po čtvrt století jako rapidně změnit styl, nebo styl, směr, kterým se člověk ubíjí, to se musí objevit nějaká pochybnost, ne? No, při tomhle tom rozhodování ne, ale předtím samozřejmě, protože člověk musí vlastně neustále přemýšlet o tom, o čem přemýšlí, protože někdy vás vaše mysl dokáže docela pěkně zahnat do kouta. A ta mentální práce na sobě je asi to nejdůležitější, co potřebujete vždycky ke všemu. Jo. Pracovat na svý hlavě? Jo, přesně tak, tam je třeba si uklidit. A to není zas až tak jednoduchý, on se o tom jednoduše mluví, ale hůř se to dělá. Jo. A vyžaduje to skutečně práci a vytrvalost, ale bez toho člověk prostě se nemůže posunout dál. Pokud nezměníte způsob myšlení, tak je to velice těžký se někam dostat a proto se spoustu lidí pohybuje v podstatě v kruhu, kde pořád prostě dělají jednu a tu samou věc kolem dokola v naději, že prostě někde něco z nebe spadne prostě a ono se to změní, že? A to nejde prostě. Já musím vždycky začít sám u sebe, vždycky musím sám se sebou pracovat a pak se to teprve projeví zvenku. A to je třeba, aby si lidi uvědomovali, že nikdy to nebude jinak. Možná jako myšlenku, já jsem četl v jedné zajímavé knížce něco o mozku, že mozek je ve výsledku hrozně línej orgán, že vlastně mozek se buď zabývá novýma věcma, ale vlastně něčím, co jde dopředu, a jakmile to nemá nějakou vizi, nějaký cíl, byť krátkodobý, ale nějakou prostě metu, tak se vrátí k tomu, co řešil předtím. A to si myslím, že drží takové jako patové situaci mnoho lidí, protože oni si nestanoví dost jasně, jak z té situace, kde jsou, chtějí pryč, a v ten moment se jich moc začne zabývat předchozíma věcma. A většina lidí, když v něčem stagnuje, tak se začne obviňovat. Často se obviňují za věci, které ani s nimi nesouvisí. Že jsou moc mladí, moc staří, moc žlutí, moc velcí, moc hubení, já nevím, ve špatném městě. A místo toho, aby se zabýval ten mozek cestou, jak pryč z toho ven, jak z toho ven pryč, já už ani nevím česky pořádně, jsme tady. A prostě vrací se k pochybnostem, k obavám, ke strachům. A víte, tohle možná takové poselství ode mě. Buď vaši hlavu zaměstnáte něčím produktivním, anebo ona zaměstná vás pochybnostma, strachem, obavama, ale to většinou cesta nikam není, no. Ano.
Pane Čišku, co vy, nějaké poslání, co byste třeba řekli lidem, kteří by chtěli taky vybudovat nějaký, nějaký biznis od nuly takhle i po nějaké době? Víte co, pro ty lidi, kteří chtějí něco změnit, tak to, co jsem ještě zapomněl říct, je to, že se k tomu musíte jakoby zdravě naštvat. Jo? To je tam jiný slovo, ale to je taky dobrý. No jasně, tak já jsem do toho videa teďka úplně nechtěl, tam sundáte ten háček nad tím, co, ale to je to, co mě taky pomohlo, jo? Kdy prostě jsem se fakt už jako naštval a řekl jsem, tak takhle prostě nechci. Nechci a nebudu, protože život, když se podíváte okolo sebe, tak vidíte tu různorodost a já se nechci pohybovat prostě na té spodní hraně, já chci být nahoře. A protože tam těch benefitů, který k tomu patří, prostě je spoustu a život je dost krátkej na to, aby jsme ho utráceli v nějakých malichernostech a nesmyslnostech. A to všechno vlastně spolu souvisí a ta změna toho myšlení je absolutně zásadní. Hluboká myšlenka. Víte, mě překvapilo, co jsem vypozoroval za řadu let, co se pohybuje mezi lidmi, že mnoho lidí má strach opustit něco, co prostě kde nic není, protože se bojí trošku zariskovat. Ale co si budem povídat, myslím, že jsme si oba v praxi ověřili, že se dá za 5 měsíců vybudovat něco, co člověk buduje 20 let. Jo. Když se správně, jak jste říkal, naštve. Vyžili jiný slovo. Pane Čišku, děkuju za váš čas. Já děkuju za svezení. Přátelé, opatrujte se. Naschledanou. Krátce zbytek dne. Ať se vám daří. A uvidíme se u dalších videí. Ahojte. Jdete tam dole. Tady.